máme dneska, ježíš, reklamy, zapnu televizi, reklamy, můj oblíbený pořád Fame or Shame, a oni do toho hází reklamy, tak to nechápu, je pěkně štve, no, někdo zvoní, konec zábavy, jde se do práce, vidím. Jak se tam objevil? Zdár, prabzisko. Zdár, bro. Idem. Kde máš káru? Tady jsem zaparkoval. Oh shit. U sousedů. Tak řídíš. Doufám, že nejsi požral jak minule. Jdem mi krás ten krám, kámo, dám jim do držky, víš co, vykradem jim to a... Bude zajímavé. Vykradeš to ty nebo já? Dej se many! Dělej, dej se many! Dej se many, odkud na ně míříš? Dej se many! Joj, vole, já tady rozstřílim větrák, větrák! Catch it, bitch! Yeah. Rychle zdráme, kámo, zdráme. Počkej, nemáme prachy, vole. Já jsem se stáck, ty vole. Oh, šiu nám prostě letí, kámo, světlo, hej, to se zaplatí. Oje, tady jsou, čekají na nás. Kobe! Daj si sticky bombu, wow, to byla dobrá trefa. Oni prostě už čekají tady na nás. Oh shit. Oni sledují kamerový systém. Kobe! Naaa! Oh, tomu říkám záběr. Já bych střelil ten vrtulník, ale jak si sticky bombu asi těžko. Hej, ten semafor, co ti udělal ten semafor? To vážně vědět? Oh. Co to bylo? To byl nějaký magor. Proti směru. Nepřejiždej to! Ty vole! Tak jsme my v proti směru. Aha. Hej, aha. A mě to taky vůbec nepřišlo, jako že jsme v proti směru, ale tak jako můžeš to tak brát. A vůbec, proč zdrháme? Pozdrejme se jim jako chlapi. Postavíme se jim jako chlapi. Jdu do nich. Jdu do nich. Jdu do nich. Jdu do nich. Hej, tam je nějaký týpek, tam toho zabiju, toho ale týpek. Ale počkej, tam. Musíme jít zaparkovat na parkovišti. Tady toho týmka musím zabít. Aj, kde je ten vrtulník, vole? Sestřel to je, kde máš parkoviště? Ježíš! Kam jsi odjel? To mi nedělej! Oh shit, jsem mrtvej. Nějaký zbraně, nějaký věcičky. Slyšel jsem, že tady je kousek dobrý podnik, tak tam zajedem a uvidíme. Co se dá dělat? Oh shit. Zavři dveře. Oh, samozavírací dveře, nice. Teď ještě se trefím na schody. Dobré, zdravím. Dobrý den, pane, co pak to bude? Můžu nabídnout, tady máme prvotřídní vesty až z Číny. Tady, jak vidíte, máme překlásné boty z krokodýlí kůže. Po děti, po vaše žena i po vaše matka. Jo. Tady ty hrníčky, kolik jste jeden? Suvenýly to stát zhruba 2 dolar. To je drahý jak prase, kurva. Já jsem jenom pro děcka. Měl zájem, naproti mě tamhle vidíte krásné bundy i vesty. Yeah. Já jsem tady pro děcka. Nějaký ten super heavy armor. Hele, ty tam, nekecej moc, co držu bulači, vole. Já si dostaj do držky, vole, já tě mám do držky, vole. Má taky štěstí, že se tady nejde vytovat zbraň, dostal do držky. A vůbec, tak on mluví anglicky. Tak, co bych chtít? Vzal bych si... Dobrý. 30 deka vlašáků sebou, zabalit. Pak bych si vzal 20 deka idamu. Dobře, tady máte.
Kde? Tady? Něco k tomu? Nějaké pečivo? Dal bych si 30 deka sušených šneků. Dobře, dobře, tady, počkejte, tak. A dal bych si dal... Ježkovi oči, co to je? Ježkovi oči nemáme, můžeme objednat. Dobré, já si objednám na vašem e-shopu. A... Díky. A už půjdu, naschle. Naschlednou, přijďte zás. Já mám super, vole, hovno, vole. Je on zdrhá, kámo. Je? A vytáhne na mě zbraň! Aaaa! Aj zle, vole! Co to je za tanec? Co to je za tanec? Já ti říkal, ať držíš hubu. Zdar, kámo, hele, tady. Ty vole, nestraš mi tady. Hej, zdar, ty vole, hej. Neboj se, dědo. Hej, nestraš mi ho dědu, kámo. Ty říkám, nestraš mi ho dědu. Okej. Nem. Ale tady je svůj nový bejvák. Jsem se přestěhoval včera. Potom, co mě žena vykopla z baráku, no. To na nákupu koukám. Tak tamhle mám postel, jak vidíš, zastřešenou pěkně. Kde mám bedínku, aby mi právě nesvítil nějaký jebel takhle baterkou do držky. Dobrý, to funguje. Potom tady mám gauč, víš co, tady prostě když koukám třeba na televizi, nebo prostě honím, nebo něco takového. Televizi, počkat, nemáš televizi. A prostě, víš co, si svítím právě, když takhle večer, tak právě baterku mi taky, vole, sebrala žena, ne? Teda takhle, já jsem mi rozříz na půl, víš co, že jsme si měli tak prostě rozjet na půl, že jo, no, tak. Jasný. No, tak to tady prostě vypadá u mě, víš co, tamhle mám jídelní stůl, ale tady máme grilovačku, zrovna jsme dělali, než si mi vyplašil rodinu, ty vole, nevím, kam se zdejchli. No, tady prostě jsme měli zrovna grilovačku a nevím, kam utekli, ty vole, prostě víš co, občas se stane, že právě sem přijde nějaký blázen s gunem. No a vole, víš co, máme takový tajný místa, kam hnedka jako mizíme. Aha. Já jim pak zavolám, ty vole, se nebojí. Tak předpokládám, vidí tvoje žena. No, tady to je takový relaxační koutek, víš co, to je jakoby, tady ta paleta, vole, to je jakoby takový, sem vlastně, jakoby se chodí souložit, víš co. Oh shit. Jako je to tvrdý, ale tak stačí to, víš co, lepší než prostě někde na pískovišti. Jasný, koukám, i kempovat se tady dá. No jistě, jistě, a tady jakoby máme takovou zábavu, já ti to ukážu. Skáčeme přes vohyník. Ok, oh shit. To je taková nice. Jakoby cikánská prostě jakoby tradice. Ukaž mi, jak skáčeš přes vojínek. Kapouja! Ale přežil jsi to, ne? Ne. Aj zle, vole!